Dobrý den, milí diváci. Vítejte u sledování deníku z jihovýchodní Moravy. V Kroměříži bylo slavnostně otevřeno chráněné a podporované bydlení. Cílem je umožnit klientům s mentálním postižením žít běžným způsobem života. Společný projekt sociálních služeb Uherské Hradiště a Kroměříž přinesl klientům s mentálním postižením možnost využít chráněné či pobytové bydlení, které slavnostně otevřeli 4. září právě v Kroměříži. Události nenechali ujít i klienti a hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek, včetně zaměstnanců sociálních služeb. Je to úžasný, že jsme jaksi otevřeli takovou vzájemnou spolupráci tady v té oblasti vlastně zlepšování kvality života lidí se zdravotním postižením, kteří mohou odejít z domovů, z takzvané, jak se říkalo, ústavní péče do jiného bydlení, chráněného bydlení, samostatného bydlení nebo podporovaného bydlení. Chráněné bydlení je pobytová služba s každodenní asistencí. Podporované samostatné bydlení je služba terénní. Podpora samostatného bydlení, kterou já vedu, tak je vlastně služba, kde může žít klient kdekoliv ve městě, může žít ve své domácnosti, s rodiči dokonce, po rodičích, s partnerem a my tam dojíždíme jako terénní služba a podporujeme klienta jenom v tom, co sám nezvládne. Posláním služeb je začlenění klientů do běžného života a přebírání zodpovědnosti za své jednání. Cílem je nevyčleňovat lidi s postižením ze společnosti, ale naopak chovat se k nim jako k sobě rovným. Když já se s nimi setkávám, snažím se mezi tyto klienty chodit, hrajeme na kytaru, zpíváme, tak je vidět, že jsou to skutečně lidé, kteří mají důstojnost jako všichni ostatní, jsou mnoho schopní se naučit a když proběhne takovéto vytvoření chráněného prostoru, tak je jenom žádoucí, aby mohli v tomto chráněném prostoru žít. Zlepšení sociálních služeb v kraji potvrzuje také nové chráněné bydlení pro 11 klientů, které bude otevřeno v Uherském Hradišti. Stejně tak město Kroměříž plánuje do několika let vytvořit pro klienty 20 nových bytů. Uherskohradišský akvapark se nyní hemží řemeslníky. Od 3. září totiž probíhá odstávka, která zahrnuje kromě údržby také rozsáhlou rekonstrukci wellness zóny. První zářijový týden už pravidelně patří odstávce vnitřního areálu akvaparku. Od 3. do 9. září zde probíhají údržbové a sanitární práce. Ty totiž nelze uskutečnit s napuštěnými bazény v průběhu celoročního provozu. Zvlášť letos, kdy do akvaparku zavítalo mnoho návštěvníků. Máme za sebou druhou nejúspěšnější letní sezónu, kterou akvapark v Uherském Hradišti zažil. A celkem nás během 3 měsíců červen za srpen navštívilo 123 250 návštěvníků, což vychází průměrně nějakých 1340 denně. Teplé prázdninové dny přinesly rekordních 73 dní, kdy bylo letní koupaliště otevřeno. Aktuálně jsou však bazény prázdné, a to z důvodu jejich čištění. Tím prochází také tobogány, akumulační jímky a filtrační systémy. Mimo tyto práce se chystá výmalba interiéru a zednické úpravy. Vždycky se k tomu snažíme připojit nějakou akci, která zkvalitní potom ty naše poskytované služby. Takže v současné době probíhá celkem rozsáhlá úprava wellness. Ta potrvá do 16. září. V rámci odstávky vznikne nová zážitková finská sauna a dojde i na úpravu odpočinkových zón, včetně modernizace kamerového systému pro větší bezpečnost návštěvníků. Ti si mohou přijít zaplavat už 10. září. Na saunování si však budou muset počkat do 17. září, kdy bude wellness zóna opět otevřena. Při záchraně lidského života jsou často důležité vteřiny. Záchranářům, hasičům i policistům, ale stěžují práci neznalí řidiči. Podle policistů je osvěta o tvorbě záchranné uličky nedostatečná. Někteří lidé dokonce tento pojem vůbec neznají. Kolona na dálnici není žádný ojedinělý jev. Za to správně vytvořená záchranná ulička ano. Řidiči chybují už od začátku. Často se snaží vytvořit prostor pro průjezd aut integrovaného záchranného systému, až je vidí nebo slyší jejich houkání. To je ale už pozdě. Ke kraji by se měli řadit už, když začínají zpomalovat. Tam už vzniká ten zásadní problém, že už v tomto okamžiku by měla vznikat ta bezpečnostní ulička. To znamená, ne až zůstane stát dálnice, ale v okamžiku, kdy už se zpomaluje výrazně provoz a dochází vzniku kolony a tam už by řidiči měli vlastně uvolňovat tu střední část komunikace
a prakticky největší problém samozřejmě u kamionů, které když zastaví na pár centimetrů, tak v řadě případů už ani nejsou schopni tu uličku vytvořit. Další problém je příliš brzký návrat do středu dálnice. Pár minut za policisty totiž můžou jet další auta. Odtahová služba, záchranáři nebo hasiči. Pro ty bývá dostat se k místu nehody nejsložitější. Potřebujeme větší, širší pruh k tomu, aby jsme se k místu dopravní nehody dostali, to za prvé, a za druhé, my k tomu místu potřebujeme dostat mnohem těžší materiál než ostatní složky IZS. Je spoustu dopravních nehod, kdy se nejenom, že se nám prodlužuje čas dojezdu, ale my se k místu dopravní nehody vůbec nedostaneme. Potom veškerý tenhle materiál musíme složitě přenášet, anebo musíme volit mnohem pro nás nebezpečnější variantu, a to je zasahovat z protisměru z druhé strany dálnice. Aby se mezi lidmi zvyšovalo povědomí o tom, jak správně reagovat, vzniklo 200 000 letáků, které budou členové IZS rozdávat při preventivních akcích, silničních kontrolách a k dispozici budou i na benzinkách. Zároveň budou informovat o novele zákona, která začne platit od října. Nově budou řidiči místo pro průjezd vozidel s právem přednostní jízdy vytvářet mezi levým a přiléhajícím jízdním pruhem. Týká se to více pruhových komunikací, to znamená 3 pruhy a více, a hlavně se přibližujeme, sjednotili jsme se s Evropou z hlediska vytváření uličky, což mohlo právě pro ty zahraniční řidiče dělat problém, protože ve světě je ten způsob zaběhlý jiným způsobem. Prohřešky řidičů vznikají podle policistů hlavně kvůli nepozornosti. Někteří místo volantu drží v rukou mobilní telefon a místo cesty před sebou třeba kontrolují, jak pracují dělníci při opravě dálnice. Do Veselí nad Moravou se z celého regionu sjeli klistny a jeden hřebec. V Milokošti totiž probíhaly výkonnostní zkoušky. Počasí sice nepřálo, ale dle slov organizátorů pršelo štěstí. V Milokošti se uskutečnily výkonnostní zkoušky tříletých chladnokrevných klisen. Akce je tradiční a probíhá každý rok už po dobu více než 20 let. Klisny, které zkoušky absolvují, jsou následně zařazené do chovu. Dneska je přihlášených poměrně hodně, asi 17 klisen, jeden hřebec dvouletý, takže účast je velká. Myslím, že připravenost koní je poměrně dobrá. Přihlášení koně byly hodnoceni ve třech disciplínách. Jednalo se o vozatajskou drezuru, parkour a zkoušku v těžkém tahu. To znamená saně, třikrát zastavit, třikrát se rozjet plynule a komisaři hodnotí ochotu, připravenost, mechaniku pohybu. Pokud koně ve zkouškách obstojí, jsou následně zařazeny do genofondu českomoravských belgických klisen. Na Moravě probíhají v průběhu roku 3 zkoušky, například v Klokočově, v Rosicích u Brna a poslední byla právě ve Veselí nad Moravou. Poslední akcí v rámci barevného léta v kyjovském Ičku bývá už tradičně setkání folkloristů. Letos se na něm představili známé hudební klany ze Slovácka. Talentovaní mladí muzikanti nebo zpěváci a jejich rodiče či prarodiče, kteří už patří k folklorním legendám. Právě takové účinkující nabídl pořad v atriu kyjovského informačního centra, který dostal název Jablko nepadá daleko od stromu. Hosty na něj pozvala vedoucí souboru Tetky z Kyjova Hana Petrů. Za Kyjovsko Ružičková rodina, potom Petrů rodina a pak je to rodina ze Ždánska, myslím, že ze Ždánici, je Tonda Horehleč s manželkou a s celou Eliškou za Hanácké Slovácko a za Horňáky tradičně voláme kamarády, tentokrát se těšte na majstra Martina Hrbáča a jeho syna a vnuka. Jeho bratranca Jaroša Hrbáča, který je taky legenda horňácká s dcerou, manželé Karáskovi, kteří budou tančit a i zpívat, a rodina Pavlíkova, známého malého Janíčka Pavlíka, který je velice šikovný. Právě Hana Petrů patří do nejznámějšího rodinného hudebního klanu z Kyjova. Folkloru se věnují skoro všichni její příbuzní. Důležitý je podle ní hlavně příklad rodičů a prarodičů. Určitě se to přenáší, jednak to slyší doma, jak se zpívá, jak se hraje a vypráví o tém a o různé zážitky a prožitky, takže určitě je to zakódovaný. Pořad, ve kterém se představili hlavně účinkující z Kyjovska a Horňácka, zároveň zakončil letošní barevné léto s kyjovským Ičkem. Jehož součástí byly také besedy, výstava kaktusů anebo komentované prohlídky památek města. Káznice na Cejlu je známá svou bohatou, ale krutou minulostí. Střípky hrůz, které se zde během minulých režimů odehrály, mají návštěvníci možnost poznat při komentovaných prohlídkách.
I přes rušné okolí, které bývalou káznici obklopuje, uvnitř jakoby se zastavil čas a jediné zvuky, které se pustým prostorem linou, jsou ty, které vydávají návštěvníci. Tak nějak vypadají komentované prohlídky, které Turistické informační centrum na přelomu léta a podzimu připravilo. Káznice, založená na konci 18. století, se napříč historií téměř neměnila. Cely, které ze začátku sloužily jako místo pro menší zločinecké živly, jako byly kapsáři či padělatelé, se ve 20. století staly dějištěm hrůz, které přinesl nacistický a následně komunistický režim. Z té kriminální věznice se stala věznice politická, kam vlastně byli přiváděni vězňové na převýchovu. Byli to právě hlavně ti, kteří nesouhlasili s tím, co se dělo po roce 1948. Tak se přiváděli, snažili se je převychovat, vkládat jim do hlavy právě ty komunistické. Nepřistoupili tady na tu změnu, tak také mohli dostat tvrdší trest, případně někteří potom byli popravováni, došli příkazy k jejich popravě a podobně. Takže kriminální věznice i s popravovnou, a to všechno po roce 1948. Káznice byla postupně uzavřena. Poslední poprava se zde za minulého režimu odehrála v roce 1953. Na konci 60. let byla káznice kompletně vysídlena a vězňové byli přemístěni do nově vzniklé věznice v Bohunicích. Duch místa, který káznici nyní obklopuje, ale v budoucnu pomalu vymizí. Budeme doufat, že do budoucna hlavně se to rychle opraví, protože samozřejmě prostora tím, že je velmi rozsáhlá, je v dezolátním stavu. Je tady už jeho vyhotovený projekt, dokonce už je i soutěžní projekt schválený, který dostal první cenu, a měl by tady být kulturní inkubátor. Jinými slovy, měly by to být buňky pro začínající umělce, buňky divadelní, koncertní prostory, sály a tak dále, umělecké místnosti. Veřejnosti přístupné, takže pro mě i pro vás také. Po více jak 200 letech se tedy káznice, místo, které je v paměti národa zakořeněné jako hrůzné, stane prostorem pro příjemné a radostné okamžiky. Strážnice zažila další zajímavý bluesový koncert. Tentokrát se tu na svém turné zastavil americký kytarista John Del Toro Richardson, který má doma cenu Grammy za debut roku. Jeden z nejtalentovanějších bluesových kytaristů, John Del Toro Richardson, představil své umění publiku ve Strážnici. Mladý muzikant má na kontě už 3 alba, ale teprve za to poslední s názvem Tendo Blues získal nejprestižnější žánrové ocenění nejen v Americe, The Blues Music Awards, v kategorii debut roku. Návštěvníci koncertu tak viděli a slyšeli skutečně nastupující hvězdu tohoto žánru. Současná podoba blues je úplně jiná než v jeho počátcích, které sahají do 19. století. Jak řekl John Richardson, v jeho hudbě jsou vlivy R&B, country, rocku a čehokoliv dalšího, co ho zaujme. Blues is where all American music started from. Blues je na začátku celé americké hudby. Ať už hraješ rock, jazz, metal nebo cokoliv hraješ, vždycky je v tom někde blues. Jsou to kořeny hudby v Americe. It's the root of the music in America. John Del Toro Richardson se ve Strážnici zastavil během svého turné po České republice a Polsku, přičemž vystoupil i ve Vídni a v Bratislavě. Navštívil nebo ještě navštíví 19 měst. Všichni jsou tu velmi vnímaví a nadšení a je velmi zábavné tady hrát. V Česku i v Polsku jsou velmi srdeční lidé. Jako předkapela zahrál V-Band. Právě jeho vedoucí místostarosta Strážnice Walter Bartoš organizuje bluesové koncerty. V poslední době se nám daří do Strážnice dostávat opravdu top špičkové muzikanty v oblasti blues. Už Blues mezi Vinohrady bylo takovou první vlaštovkou, kde hrála Dura, což je špičková slovenská kapela. Dnes nás čeká Del Toro Richardson a 21. října by zde pak měla vystoupit ještě americká černošská zpěvačka Sean Booker. Takže podzim bude opravdu ve Strážnici bluesový a zajímavý. Deník z jihovýchodní Moravy je u konce. Budu se těšit zase příště. Na viděnou.